Dobrý den, vítám vás u dnešního semináře společnosti Alternativo, který se zaměřuje na prvky pro průmyslové aplikace pro průmyslový Ethernet od tajvanského prvovýrobce O-Ring. Tento výrobce je poměrně mladý. Firma byla založena v roce 2005, ale je to firma, která se opravdu orientuje pouze na jeden segment trhu, a to jsou právě industriální sítě. A ta firma se poslední dobou velmi, velmi rychle rozvíjí. Stoupá jí násobně obrat každým rokem a jejich produkty začínají být poměrně známé. A je to velmi zajímavá alternativa k ostatním výrobcům, běžným výrobcům, establishovaným výrobcům, kteří už tady na trhu jsou a nabízí své produkty už nějakou delší dobu. Jejich produkty opravdu vybočují z nějaké té šablony uniformních switchů. Nemluvím tady jenom o designu, ale i o tom, co se týče funkcionalit a vůbec podpory od tohoto výrobce. Tenhle ten slide mi nám toho jinak moc neříká. Inovace jsou základem. To je hlavní heslo společnosti O-Ring. 5% veškerého jejich obratu je zpátky věnováno do vývoje a 50 zaměstnanců z celé té společnosti se zaměřuje právě na vývoj a neustále jsou nabízeny nějaké nové produkty, snaží se posouvat, nejenom kopírovat, ale opravdu vyvíjí vlastní řešení. O-Ring dělí market hlavně jakoby na vertikální trhy, takže má celou řadu produktů, například, které se zaměřují na instalaci v elektrárnách a v trafostanicích. Další vertikální market je pak třeba těžba, plynový ropný průmysl, kde určitě jsou vyžadovány nějaké ATEX certifikace pro výbušná prostředí. A samozřejmě velmi, velmi důležitá skupina vertikálního trhu pro O-Ring je železniční doprava. Takže pro železniční dopravu nabízí opravdu kompletní řešení, včetně LTE modemů, Wi-Fi, access pointů, přepínačů a to vše v potřebném standardu a s potřebnými normami. Klíčové technologie produktu O-Ring, tak určitě jsou to kruhové topologie, o kterých si řekneme později více, a hlavně jejich proprietární technologie O-Chain, která umožňuje více kruhování. A další klíčová technologie nebo klíčová vlastnost produktu O-Ring, že jsou naprosto otevřené, takže lze kombinovat prvky různých výrobců, takže to, že používáte třeba Moxu, Hirschmann nebo Westermo, neznamená, že nemůžete společně s těmito produkty použít i O-Ring. O-Ring Rapid Spanning, který je speciální upravený Rapid Spanning Tree protokol, kde je zmenšená latence, obnovení spojení je v případě přerušení vláken do 20 milisekund, anebo přímo zase proprietární technologie O-Ring, kde se lze dostat až pod 10 milisekund pokud je v síti méně než 250 zařízení. A celá ta síť nebo celé řešení O-Ring lze pak zastřešit nějakým management softwarem OpenVision, kde máte centrální dohled konfiguraci, lze umisťovat prvky třeba do Google Maps a vlastně vizualizovat si tu síť. Samozřejmě přes to OpenVision lze pak nastavovat a konfigurovat jednotlivé produkty v síti, ať jsou to převodníky, switche nebo nějaký jiný zařízení od O-Ringu. O-Chain, tady jenom znázorněno to vícenásobné kruhování proprietární technologie O-Ringu, je možný vícenásobně kruhovat a tvořit tak nějaké složitější topologie a hlavně bezpečné sítě, které jsou velmi odolné i proti vícenásobnému přerušení sítě. O tom si taky zase povíme dále. O-Ring je pak, zase vracím se k tomu, už jsem to naťuk, je to proprietární kruhová technologie společnosti O-Ring a je zde vlastně při přerušení nějaké záložní trasy nebo při přerušení hlavní trasy dochází vlastně do 10 milisekund přepnutí provozu přes
přes druhou stranu, přes nějakou záložní, pokud je to kruh, tak přes druhé vlákno, které je připojené k tomu přepínači. To vše je velmi rychle do těch 10 milisekund. Rapid spanning tree optimalizovaný, takže do 20 milisekund, jinak běžně rapid spanning tree má tyto hodnoty výrazně, výrazně vyšší a zase rapid spanning tree, jinak je to standard. Open ring, klíčové technologie, je to právě o otevřené technologii, lze v některých těch produktech přímo najít třeba i proprietární kruhové topologie jiných výrobců, takže opravdu lze kombinovat více značek v jedné síti. Jinak proč kombinovat vlastně, proč třeba přecházet z nějakého Westermann, Hirschmann, Moxa? Samozřejmě O-Ring se snaží konkurovat také cenou, takže cena je tady velký argument, proč třeba použít O-Ring. My tady interně říkáme, že O-Ring je takový bič na Moxu a tam, kde proti Moxe je O-Ring nasazen, tak většinou cenově bezkonkurenčně vítězí a technologicky je srovnatelný nebo lepší. Tak. Zajímavé pak určitě, když se takhle jezdí různě po výstavách po celém světě, je to stejné, tak jsou to výstavy zaměřené právě třeba na ten Industry Ethernet, tak dost často je takový trend O-ringu mít stánek hned vedle těch hlavních výrobců, jako je Moxa, Westermo nebo Hirschmann. Je nutno říct, že Westermo, Hirschmann je taková ještě vyšší level a produktů, ale samozřejmě i cenově se to neblaze projevuje. Nevím, jestli jsem zmiňoval, O-Ring dává standardně na téměř veškeré produkty 5 let záruky. Tady je ještě nějaké porovnání kruhových topologií, které umožňují použít produkty O-Ring s nějakými základními vlastnostmi. Nicméně pokud byste měli zájem o nějaké budování kruhových topologií, jsme tady vždycky připraveni na vaše dotazy a samozřejmě můžeme pomoct s návrhem té topologie po získání nějakých vstupních informací. Jo, lze přes produkty O-Ring, tohle konkrétně nějaký Industry 19-palcový switch, takže nejsou samozřejmě, Industry produkty se nevyrábí pouze na Dinlištu, ale existují 19-palcové produkty, které mají splňují kritéria pro použití pro průmyslový Ethernet, jde tam převážně hlavně o ty teploty, kde lze garantovat minus 40 nebo minus 30 až 80 až 75 stupňů Celsia, kde běžné prvky pracují spíše od nuly výše nebo jsou tak jakoby kvalifikovány. Nepočítá se, že běžný switch 19-palcový, který je v klimatizovaném serverovně nebo v nějakém reku, by pracoval někdy v záporných teplotách. To se v praxi nikdy neděje a tak většina 19-palcových switchů záporné teploty vlastně vůbec neřeší, ale jsou aplikace, kde takové zařízení využití najde a takové zařízení existují. Takže 19-palcové switche v industry provedení jsou dostupné. Management šířky pásma je zase jenom jedna z vlastností, které ty switche nabízí, jinak anglicky IP bandwidth management, ale lze opravdu ořezávat buď to na základě IP adres nebo na základě protokolů, vlastně na základě poskytovaných služeb lze prioritizovat pakety. QoS je další dnes už asi všem dobře známá technologie Quality of Services nebo feature. A je to zase o nějaké prioritizaci třeba hlasových paketů před videem. Samozřejmě pokud dneska se používá hodně triple play řešení a přes IP nám netečou jenom data, ale tečou tam třeba právě i nějaké telefonní služby, nějaké E1, příčkování ústřenů G703 a podobně. Takže kvalita přenosů, nějaká prioritizace paketů je dneska na předmětu, na pořadu dne a tyhle switche to samozřejmě umožňují, ať už je to pomocí nějakých tagů anebo portově orientovaný QoS, všechno je možné. Management, takže zase nějaká bezpečnost, lze samozřejmě řídit přístupy pomocí nějakých blacklistů nebo whitelistů na bázi IP adres nebo MAC adres a zabezpečit tak síť proti nějakému útoku zvenku.
spotřeba energie switche. O-Ring nabízí opravdu pokročilé řízení na POE zařízeních, takže nějaké switche, které třeba přes RJ45 port nejen poskytují data, ale napájí i koncové zařízení, tak v tom switchi je vlastně přes web interface nebo přes nějaký ten software Open Vision možno se dostat do kalendáře a na každém portu naklikat vlastně, který den v týdnu a v jakou hodinu má port napájet. Takže lze řešit přes ten switch třeba to, že se bude některé zařízení zapínat jenom v určitou dobu, ošetřit to právě tím napájením. Takže switch nedává napájení, třeba dává napájení od 3 do 5 odpoledne a jinak je to zařízení k němu připojené vlastně bez šťávy, nefunkční. Jo, tady vidíme náhled toho plánování napájení, takže tady jsou nějaké hodiny, dny v týdnu a různé porty. Produkty O-Ring jsou samozřejmě IPv6 ready, takže všichni asi zase tušíme, že je tady nějaký problém s omezeným prostorem IPv4 adresace a dneska se bude brzo, nebo už se přechází postupně na IPv6. A jinak samozřejmě produkty zase je možno tam zapnout i nějaké natování, aby jsme snížili si počet IP adres a vešli se do nějakého rozsahu, který máme k dispozici. Tohle to už je pak zase nějaké povídání o tom, jak se tenhle výrobce zaměřuje na kvalitu a co to znamená. Takže produkty O-Ring samozřejmě mají veškeré certifikace, myslitelný i nemyslitelný, ať už jsou to speciální, třeba tady vidíme EN50-155, já se zase zmiňuji o těch železnicích, protože máme za sebou nějaké reálné nasazení v rámci Slovenské republiky a v rámci České republiky v autobusech a přesvědčili jsme se osobně i zákazníci naši, že tyhle ty produkty to zvládají celkem bezpečně. Takže EN50-155 právě definuje, je to standard, který definuje vlastnosti prvků, které jsou použitý třeba právě na dráze. Tyhle ty prvky samozřejmě musí být více odolné proti třeba vibracím. Tahle ta norma EN50-155 řeší i elektromagnetické interference, protože se dneska jsou dost často ty mašiny elektrické, a ty elektromagnetické pole tam bývají poměrně silný a běžný prvek by s tím mohl mít nějaké potíže, takže i to řeší norma EN50-155. Jak tady vidíme nějaké ISA, CE, FC standardy, TUE standardy, všechno je k dispozici. A ještě jsem zapomněl u toho Railway EN50-155, samozřejmě taky se řeší izolace vůči nějakému přepětí, takže tyhle ty produkty mají velmi vysokou izolaci v řádech mnoha kilovolt. Tak tady je to ještě k té kvalitě, takže opravdu výrobce je vybaven veškerými možnými testovacími laboratořemi nebo pracovišti, takže testuje se na vibrace, nárazy, pády, na těsnost prvků vůči vodě a pronikání prachu, na tepelné testy a tak dále. Výrobce je vybaven několika teplotními komorami, 2 jednotky, -70 až 120 a tak dále, 11 jednotek. Opravdu high-end pracoviště. Já už jsem to zmiňoval, jenom výrobce je tajvanský, takže zase třeba ti, kteří, nevím, kdo z vás vnímá Asii, Tajvan je opravdu jakoby vyšší kvalitativní level. Dneska se samozřejmě Japonsko dominuje, co se týče výrobních technologií, ale postupně jim začínají suplovat Jihokorejci, Tajvanci, Malajzie, Singapur. To jsou dneska technologicky vyspělé státy, které vlastně vedou ten technologický vývoj v IT. A takže tahle firma je opravdu původem tajvanská výroba i R&D, Research and Development je umístěn na Tajvanu, takže prvky opravdu mají vysokou kvalitu. Jasně, nebudem se opakovat. Tady jsou nějaké ty záruky. Samozřejmě o záruce se pak dá vždycky i vyjednávat v rámci nějakého projektu, pokud je vyžadovaná prodloužená záruka. Tak, konkrétně k portfoliu produktů. Já už jsem to tady naznačil, že výrobce se zaměřuje na vertikální trhy, takže tady jsou vlastně zobrazeny ty vertikální trhy, tak jak to cítí O-Ring a tak jak to vnímá O-Ring.
Ne všechno je použitelné v České republice, například mají celou řadu produktů pro použití na námořních lodích a to u nás budeme těžko prodávat, ale výroba, distribuce energie, železniční doprava, těžba nerostných surovin, to jsou všechno produkty, které u nás v místních podmínkách najdou svoje použití. Tady vidíme certifikace C1, D2 a TEX, to je zase právě certifikace, která řeší výbušná prostředí. Takže určitě nějaké doly a tam nějaké zásobníky plynů, ropy a podobně, tak tam všude musí veškeré produkty, které tam jsou nasazeny v okolí, splňovat nějakou ATEX certifikaci. A jinak vidíme IEC 61850, to je zase norma, která řeší vlastnosti produktů, které mohou být nasazeny někde právě třeba v trafostanicích nebo v elektrárnách. O-ring produktové řady, takže průmyslový Ethernet, switche pro průmyslový Ethernet mají celou škálu od těch 19-palcových přes nějaké DIN-boxy, fast Ethernet verze, gigabit verze, verze spoje, verze bez spoje. A pak samozřejmě ty specializované produkty, třeba s ATEX certifikací nebo EN50-155 pro použití v železnicích. Ta portová nabídka, portová škála je poměrně široká, takže dá se většinou zvolit prvek s potřebným počtem portů v různých kombinacích, metalické, optické. Některé ty menší switche nabízí fixní optické porty, ale dnes většina těch optických portů je ve formě SFP slotu, takže je tam velká variabilita a je možno použít třeba jednovláknové moduly, dvouvláknové, nebo v případě multimodu třeba moduly s dlouhým dosahem a vyhnout se tak omezením multimodového vlákna OM1 a OM2. Tak, tady nějaká přehlídka přepínačů konkrétně, takže vidíme, výrobce nabízí kompletně ředitelné přepínače na třetí vrstvě, to je řada 3000, pak přepínače s limitovaným řízením light ředitelné, kde je kde jsou ty funkce lehce ořezané, ale ty hlavní funkce, které většina zákazníků využívá, tak je tam najde. A pak je to celá řada neředitelných, jakoby hloupých přepínačů, ale vše samozřejmě ve standardu pro použití pro průmyslový Ethernet. Konkrétní přepínače asi nemá smysl tady pitvat do detailů, kolik má který portů. Nicméně klíčové vlastnosti všech těch produktů na DIN-lištu je několikanásobné napájení, takže v podstatě dvě napájení, většinou jsou to dvakrát DC, jsou standardem, některé přepínače pak nabízí i trojnásobnou redundanci napájení. Ty DIN přepínače většinou zase je to přes klasickou svorkovnici, takže přes šroubky se dají propojit vodiče. Zase na DIN lištu vedle toho se dá umístit nějaký malý napájecí zdroj, krabička, která může napájet buď nějaký jeden převodníček, který je vedle na té liště, a nebo může napájet třeba přes, dá se to zapojit paralelně nebo do série a můžeme napájet více produktů jedním optickým zdrojem. Samozřejmě musíme pořídit zdroj s nějakým správným výkonem. Dneska je tady celá řada POE standardů 802.3AT, 802.3AF, 15 W nebo 30 W na port, ale dnes ty nároky na elektrickou energii, na výkon jsou u mnoha zařízení už větší. Ono, když je nějaká opravdu sofistikovaná IP kamera, která je ve vytápěném boxu a kamera se ještě točí a má na sobě mikrofon a já nevím co všechno, takže ty nároky na tu energii ani těch 30 W dneska nemusí úplně stačit, takže je tady zase celá řada produktů, kterou tady ani v té prezentaci dneska nemám. O-Ring nabízí produkty dneska, které mají POE jakoby nad standard, takže POE plus, nebo říkají tomu POE plus plus 60 až 90 W na port, takže je možno až 90 W. Zajímavý je taky poměrně vyšší rozsah nebo vysoký rozsah toho vstupního napětí, takže některé ty prvky mají opravdu 12 až 48 V, z pravidla 12 až 36 V. Ty 12 až 36 V to jsou většinou produkty, které jsou zase určeny třeba do vozidel, kde nastávají v určitých momentech nějaké proudové špičky, takže pokud by bylo třeba vstupní napájení pouze těch limitováno 12 až 24 V, tak se může stát, že v některých momentech je vstupní napětí překračováno a
pokud to člověk nechce řešit nějakou externí krabičkou, nějakým regulátorem, tak tyhle ty přepínače už to mají v sobě vestavěné, takže lze napájet opravdu v širokém rozsahu napětí. Tak, tady je konkrétně zaměření na gigabit Ethernet switche. Vidíme tady tohle poměrně zajímavý switch, například IGS 7084. Říkal jsem, že nebudu pitvat porty, vezmu si jenom tenhle ten jeden switch. Je tady k dispozici 8 gigabitových metalických portů a 12 optických gigabitových portů, to vše v malém, poměrně malém DIN provedení, takže to je třeba poměrně zajímavý přepínač, co se týče hustoty portů na Industry Ethernet. Jinak samozřejmě všechny tyhle ty přepínače podporují ty kruhové topologie, které jsme naťukli. Je tady nějaká prevence DDoS útoků, podpora management šířky pásma a tak dále, podpora Jumbo RAM, co je víceméně standard, a podpora pro aplikace náročné na šířku pásma, video, VoIP, přenosy velkého objemu dat. Tady je zase myšleno asi to kvosování, takže je možno prioritizovat jednotlivé služby na základě IP adres, MAC adres či protokolu. Tak, switche spoje, zase už jsme o tom hodně mluvili, takže abych se neopakoval, nic tady asi nového na tomhle slajdu nenajdem. Je tady konkrétně pak uvedeno to, co už jsem zase říkal, certifikace pro použití vozidlech, takže proudové špičky, tyhle ty přepínače proudové špičky zvládají. Jinak zase nabízí se teda konkrétně, když se vezmu do úst třeba zařízení, co tady vidíme na obrázku, IGPS-1080, tak základní produkt opravdu končí tím 1080 a je to verze na 48 V a pak je varianta právě do vozidel, kde za kód přibyde -24V a to vstupní napětí je 12 až 36 V, takže vhodné pro použití například právě v těch autobusech. Tak, tady je nějaký zase konkrétní prvek do vozidla, takže nebudem to asi pitvat. Je to PS, je teda zařízení, takže napájí. Další switch pro průmyslový Ethernet, 10-portový ředitelný switch, 19-palcový switch. Zajímavý, že zase splňuje normy třeba pro instalaci v drážním vozidle N50-155 nebo v okolí. Open ring, izolované redundantní nízkonapěťové napájení a nebo vysoko. Zase redundance u toho 19-palce můžeme samozřejmě napájet přes AC 220 a jako DC tam mít třeba připojený nějaký battery pack nebo může to být ještě přes ACčko třeba jištěno UPSkou. Těch variant toho jištění je tam, těch levelů je mnoho. Tak tohle jsou pak speciální přepínače opravdu pro použití přímo ve vagónech a přímo v mašinách, ve vlacích. Vidíme, že tyhle ty ethernetové přepínače už nedisponují konektory RJ45, ale používají M12 konektory, které mají zase některé výhody, mají větší odolnost proti rozpojení, že by třeba časem, jak ten vlak jede po těch kolejích, vibruje a vyklepalo se tam něco, ulomilo, tak u těchto konektorů to spíše nehrozí. Je to více kolíkový, takový jakoby DIN konektor a ještě se přetahuje pak maticí, takže nemůže dojít k nějakému náhodnému uvolnění rozpojení těchto konektorů M12. A jinak je tady ještě volitelná funkce hardwareového bypassu. Ten hardwareový bypass je velmi zajímavá funkcionalita a věnujeme se této funkcionalitě na dalším slajdu nebo někde dále. Takže řekneme si ještě více, co to znamená hardwareový bypass, optický bypass. Tak, light ředitelné switche, to je takový ten mezistupeň mezi neředitelnými a ředitelnými. Ačkoliv je to omezený ředitelný, tak přesto všechny tyhle ty přepínače mají veškeré technologie dostupné O-ring zařízení na kruhování, takže je tady včetně proprietárního O-ringu méně než 10 milisekund, ale samozřejmě standardní kruhové topologie jako Open Ring, Spanning Tree protokol nebo Rapid Spanning Tree protokol jsou i v těchto light ředitelných switchích implementovaný. Podpora SNMP, samozřejmě aplikace Open Vision, zase dedikovaná
nebo unikátní aplikace O-Ringu, která se dá dokoupit k jejich řešení, tak i tyhle ty přepínače můžeme řídit přes tuhle aplikaci. I tyhle ty přepínače nám notifikují nějaké alarmy nebo nějaké nefunkcionality. A většinou jsou to takové menší krabičky, oni tomu říkají jakoby palm design, jako my v Čechách jsme to přeložili jako úzký design, takže opravdu uzoučké malé switche. Tak, tady je nějaký velký switch, konkrétně rozpitvaný, který je právě pro použití ve vlacích. Zajímavý 8 portů PSS v souladu s 802.3AF, takže switch poskytuje až 15,4 W na port, takže zároveň zase třeba ty koncové APčka bylo by dost složité rozvádět napětí ke každému APčku, stačí tedy přivést datový kabel a přes konektor M12 připojit a zároveň koncové APčko třeba i napájené. A zase tady ten hardwareový bypass. Tak tady konkrétně to už je slide, kde je znázorněno použití optického bypassu. Vlastně ten bypass, běžná kruhová topologie, pokud máme například tři nějaké switche v kruhu, nebo vezmeme více switchů, dejme tomu 10 switchů v kruhu a mezi jedno vlákno mezi nějakými těmi dvěmi switchy je přerušeno. Tak co se stane pomocí nějakých těch kruhových topologií, switche to zaznamenají a přehodí provoz přes druhou stranu. Takže fungují nám všechny prvky. Ale co se stane, když vypadne nebo když se nám přetne vlákno na dvou místech a na dvou jakoby, místech dost daleko od sebe. V tom případě vlastně se nám ta síť rozdělí na dva nezávislé segmenty a jeden ten segment je díky tomu úplně odpojen ze sítě. Já tady možná motám dvě věci dohromady. Jsou vlastně dvě možnosti závady. Buď to vám někdo přetne vlákno, anebo vám umře aktivní prvek. Tak hardwareový bypass řeší právě to, že umře aktivní prvek. Pokud umře aktivní prvek v síti, nějaký takovýhle optický, znamená to, že přes něj vlastně je to přerušení optické trasy. Je to stejně, jako kdybychom řízli vlákno. A ten hardwareový bypass udělá to, že jakmile detekuje, že zařízení za ním je nefunkční, tak vlastně fyzicky nám tady propojí vlákna a nefunkční máme pouze jeden prvek v segmentu, ale zkrátka použitím optického bypassu můžeme eliminovat i právě vypadnutí celého segmentu. Takže pokud nám vypadnou dva switche v síti, tak neznamená to, že celý segment mezi nimi je nefunkční, ale pouze tyhle ty dva switche nefungují a ostatní jedou. Což je právě klíčové třeba v aplikacích dopravy v tunelu, kde je opravdu zájem o to mít to naprosto redundantní a naprosto bezpečný, neprůstřelný. Tak k tomu slouží optický bypass. Ten optický bypass je poměrně drahý zařízení, je to aktivní prvek napájení, aktivní prvek, který reaguje zase s nějakou odezvou milisekund. A dneska O-Ring má tendenci do některých klíčových produktů ten hardwareový bypass implementovat přímo. Takže je tady vždycky možnost použít klasický switch a k němu doplnit hardwareový bypass jako samostatnou položku, anebo koupit switch, který už má bypass implementovaný. Ta implementace je tady vzorný příklad, nebo vzorné příklady dva switche DES3082 nebo DG7084, kde vlastně jsou navíc ještě implementované redundantní zdroje napájení, ale je tam právě zaveden i ten bypass, takže připojíme trasy, připojíme aktivní prvek, ale v případě, že aktivní prvek odejde, tak ten bypass nám zajistí propojení vláken. Takže je to všechno v jednom, cenově efektivní a hlavně šetří to místo snadné na instalaci. Tak tady je kompletně rozpitvaný switch s hardwareovým bypassem DG784, takže můžeme ho trošku rozpitvat. Vidíme, že má 8 portů metalických, série 45, má a 4 porty SFP pro gigabitové sloty, podporuje velké rámce, jumbo rámce. Má integrovaný optický bypass, to vidíme tady ten modulek. Má duální redundantní napájení, takže v sobě už má vlastně AC-DC zdroj, tady vidíme, že se připojí na 220 na AC, ale je tam možnost připojit redundantně i DC.
Podpora všech kruhových topologií, hlavně tedy pak zase toho jejich proprietárního O-ringu s velmi rychlou obnovou do 10 milisekund. Podpora Open Vision samozřejmě, značení portů, takže nějaké zamykání portů na bázi MAC adresy, autentifikace uživatelů, podpora managementu šířky pásma, quality of services, takže zase můžeme prioritizovat pakety, device binding, takže IP adresa nebo MAC na port jasně daná, prevence nějakých dost útoků, IGMP snooping, takže i podpora nějakých multicastových protokolů a podpora SNMP, link layer discovery protokolu pro očuchávání si okolních zařízení v síti a zase můžeme si nastavit i různé notifikace právě, aby správce sítě byl instantně v podstatě informován o jakémkoliv problému na síti. Přes Open Vision může dostat takový správce nějaký třeba e-mail, který mu napoví, co se tam děje a může na to nějak reagovat, anebo má spuštěnou aplikaci a vyskočí mu tam nějaký varování. Tak to byl stručně letem světem produkty O-Ring a děkuji vám za pozornost a budeme se těšit na vaše konkrétní dotazy, na vaše konkrétní projekty a děkuji vám za pozornost.